Klinika popálenin a rekonstrukční chirurgie Fakultní nemocnice Brno má v podstatě dvojí náplň. První náplň je léčba popálenin, kde máme dominantní postavení pro jihomoravský, bývalý jihomoravský kraj. Zajišťujeme léčbu všech typů a popálenin rozsahu i všech věkových skupin, to znamená hospitalizujeme i děti. Ty mají své zvláštní oddělení, svůj zvláštní režim. Pokud se týká tohoto oddělení, máme velmi dobré přístrojové i prostorové vybavení, nově byly vybudovány operační sály, takže se domnívám, že jsme schopni poskytnout špičkové služby i vzhledem k erudici personálu. V té druhé části, což je rekonstrukční chirurgie, máme ve svém statutu prostě zajišťování a saturaci potřeb fakultní nemocnice v tomto oboru a ten obor vlastně spočívá ve spolupráci s jinými specializacemi, jako je především klinika úrazové chirurgie, kdy často každé trauma má nějakou komponentu i plasticko-chirurgickou, takže tady řešíme závěr defektu měkkých tkání, poranění ruky, šlach a podobně. A dále potom se podílíme na mamárním programu fakultní nemocnice, tedy náhrada a rekonstrukce prsou. A ve spolupráci s ORL a s klinikou stomatochirurgickou potom řešení rozsáhlých tumorů obličeje, kdy vlastně zajišťujeme vykrytí toho defektu odpovídající lalokovou plastikou. Vaše klinika má v popáleninové části oddělení standardní, dětské oddělení a oddělení jednotky intenzivní péče. Část rekonstrukční má jednotku intenzivní péče a oddělení dospělých. Na našem dětském oddělení hospitalizujeme rodiče spolu s dětmi, takže naše děti tady nezůstávají sami. A o naše oddělení už mnoho let pečuje nadace Archa Chantal.